Odložit na chvíli mobil a jít se projít do přírody, nebo zavřít oči a zaměřit se na svůj dech. I to jsou techniky tzv. Mindfulness, neboli všímavosti, které studentce Julii pomáhají lépe zvládat každý den. Díky všímavosti se méně stresuji i v souvislosti se studiem a pomáhá mi udržet pozornost a lépe se soustředit. Studiem této schopnosti se zabývá Akademické centrum Lékařské fakulty Masarykovy univerzity. Zajímá nás, jako tato schopnost vplývá na fyzické a psychické zdravě studentů medicíny, jako i pacientů s onkologickým ochorením. Akademické centrum nabízí tematické kurzy i výuku předmětů. Či už studenti lékařské fakulty, alebo i zaměstnanci Masarykové univerzity se u nás v programe učia zaobchádzať so svojou pozornosťou tak, aby sa ale neustále netúlali v myšlienkach a predstavách, ale vedeli pozornosť nasmerovať i na zmyslové vnemy, ktoré cítia v prítomnom okamihu. Studenti sa tedy učí rôzne techniky a cvičení, ktorými lze vnímavosť posilovať. It helped me rediscover myself and I genuinely believe that changed my life. Druhou možností, jak se na univerzitě s vnímavostí seznámit, je přihlásit se do programu Muni Healthy Minds, který funguje jako mobilní aplikace. Prostřednictvím videí, audionahrávek a notifikací, které vám chodí v průběhu celého toho programu, vám zprostředkujeme celý ten 8-týdenní program. Do 8-týdenního kurzu se studenti mohou zapsat v jarním semestru 2022. V dnešní době je čím dál důležitější pečovat o své psychické zdraví a právě techniky mindfulness by mohly být jednou z cest, jak se ho udržovat. Pro Muni TV Filip Zikmund a Monika Rybníčková.